Takže do užšího výběru se dostala základní škola a mateřská škola Heřmanova Děčín. Jako další bude mateřská školka Hlubanská Podbořany, doufám, že to čtu správně. Taky mateřská škola Moskevská Děčín. Mateřská škola Měcholupy. Mateřská škola Tyršova Duchcov. Mateřská a základní škola Cítoliby. Doufám, že to správně, pokud ne, omlouvám se. Mateřská škola na kopečku Vansdorf. Těle těch sedm, jestli jsem počítal správně, se dostalo do toho nejužšího výběru a my vylosujeme jednu z nich, která získá ten poukaz v hodnotě 25 tisíc korun. Já si myslím, že k tomu musí být správná atmosféra, to je jasný. Doufám, že všichni zástupci těch mateřských školek jsou tady přítomní. Poprosím děti, aby šli stranou, aby jsme měli přehled. Tak, máme tady, zvedněte ruce, co jsou tady zástupci těch mateřských školek. Je jich tady dost, ano. No, tak uvidíme. Můžeme jít na to. Poprosíme ruku povalanou, aby vybrala jednu z těch mateřských školek, která získá absolutně špičkový den od firmy Děti na Hrad v hodnotě 25 tisíc korun. A je to mateřská škola Tyršova Duchcov. Je tady někdo od nich? Školka z Duchcova. Kde pak je, pokud mě slyší? Dostali se do toho absolutního finále. Získali voucher v hodnotě 25 tisíc korun. Co si pod tím představit? Ale všechno. Všechno, co je. Skákací rady, atrakce, muzika, hostesky, program veškerý pro děti. Prostě všechno, co se dá pro ty děti tam maximálně udělat. To všechno od firmy Děti na Hrad. A já doufám, že někdo z toho Duchcova tady je. Není. To je ale velká škola. Škoda. My samozřejmě máme na ně telefon, na ně kontakt. My cenu předáme. Já doufám, že ten rozhovor bude taky nahrán, aby jsme slyšeli tu radost, která se pod tím bude skrývat. I když tady nejsou, poprosím o potlesk pro ně. Hele, den za 25 tisíc korun, to bude pro ty děti absolutně výborný zážitek. Já doufám, že vy ostatní jste si dnešek užili tady v obchodním centru Forum.